Vodka, paní Ester! Vodka, paní Ester! Ona pracuje v Kauflandu! Pracuje v Kauflandu, dějte! Paní Ester! Kde je Mikinu, vole, jo? Mikina, pojďte paní Ester! Paní Ester! Vodka, to je absolut! To se musí pít, paní Ester! Pojďte, absolut! Jo, paní Ester pije! A dělejte, ukradnu... Jo, už to teče, jo! Dobrá. Pane Číš, tady máte vršek. A já jdu si dát pana kameramana. Co chceš? Já jdu kamerovat. A přeju dobré ráno, vás ještě neznám. Já jsem pan Kuba Kadleček, co nikde nepije. Já taky, já jsem Maruška, čau. Čau. Ale teď je tady. Já to netočím. No tak. To je mrtvé. Já to trochu rozcuchám. Au. A ty seš? Tebe ještě neznám, já jsem pan Kuba Kadleček. Nikdy nepiju. Kadleček, ale ten sajdu s Bílem, ne? Dobrá piča. Já vím, mě to musí říkat. Já jsem Martin. Já jsem Kuba, ahoj. Ahoj. Čau, já jsem Kuba, ahoj. Čau. Dobré jméno, dobrá volba. Já jdu ještě tady. Ty seš? Jusko, Martin. Já jsem Kuba. Přeju dobré ráno. Ty seš? Ivo. Kuba, ahoj. A kdo tu ještě? A ty seš? Pan Michal Číž. Pan Michal Číž. Zdravím. Pane Číž, přeju, já jsem pan Kuba Kadleček. Ano. Jak se jmenoval ten, co seděl s tebou? U Já nás se ve třídě, jak se pokračuju. jmenuje? Dovolení. Pane? Jo. Balíček. Já jsem Kuba. Gár. Přeju dobré ráno. Večer ještě. Já mám ráno, já jsem trochu oslával. Počkat, a tebe neznám. Star Kubo. Jo, čau. Pojď sem. Počkej, já zjišťu, kdo to ještě je. Pojď sem. Ne. Ne, jo. Jo, pojď. Jo! Dobrá práce, pane Číž. A vy jste? Tebe ještě neznám. Jste kdo? Já jsem Kuba. Ahoj, já jsem Kuba, ahoj. A ty seš? Počkej. No. A ty Já seš? jsem pila, Co? Magda. Já jsem Kuba, ahoj. Objel se s vodkou, dobré. A ty seš? Já jsem Karlet. Počkej. Už to pije. No, pij to. Jo! Lij tu vodku sebe. Jo, promiň, já jsem Kuba. Pojď. Koza, klidní, koza. No, pij to, dělej. Ona pije. Pojď. Jo, Kubik si hraje na kameramana. A paní Ester! Ty? Zapij to rychlo. Jo, pojď zapij. A to se zapí ta vodka. Počkej, ale že budeš točit, jo? Ano. Jsem taká celebrita. Všichni jsme celebrita. A tady má pán Michal. Boráková. Ano, má rohy na hlavě. Že? Jo, Pink Bra, ano. Já mám už na to... Blubra, že? Ticho, já mám na tebe číslo, heď? Jo, všecko mám. Jo, ode mě. Počkej. Víš, pan Koza, přeju dobré ráno, dobré ráno, pane Koza, dobré. Dobrou noc. Dobré ráno. Dobrou noc. Neviděl drbat se na kulách. Normálně. A koho to ještě máme? Počkat. A tebe neznám ještě. A ty seš? Kadlec. Ty mě znáš? Ne, on nemá ne. Ty jsi Kadlec? On je taky Já jsem Kadlec. Kadleček. Ne, počkej. Ty jdeš do druháku teďka. Automechanik. Jo, vole. Můj budoucí spolužák? Jo. A 2A budoucí? Jo. Kolik ti je? Kurva, já mám úplně nejlepší kolektiv. Dobré. Koza a ten 3M budoucí. Čaj, ty jsi byl z kozu, ne? Ano. Dobrá práce. Tak to bude brutál. To bude znám. Jsi nový? Nebo jsme se zdravili? Už jsme se zdravili. Dobré. Já se pamatuju tváře. Takže koho na to... Já tebe neznám. Pamatuj si tváře, jo? Kdo seš? Míša. Tebe neznám. Před chvíli jsme se bavili. Kde je? Míša Vrací video, vole. Vrací video. Míša Porušová. Víček. Ano, Ester? Ne, netož mě. Netož mě, kurva. Nebo Já se mu chci mluvit. Kolik ti je, vole? Kapiča. Tak já točím dál. Tebe už mám? Přeju dobré ráno. Dobré ráno. Koho to mám ještě tam? Za kilo, kecáte, za kilo vodka, za kilo. Já jsem pila. Ne, Nepila, že ne? A ty seš?
Nádej si tu vodku. Hej, to nemáš každý den. Karleček, to je borec! Počkej, pije? Nepije, ne, nepije, počkej, to nejde. To nejde, ještě jeď. Daj si! Mám ubě. Pan Koza Kozovič, ale Radim Stupka, pičo! Koza, pičo! Kuba, prostě přijdeš! Jo, Koza, dobrá práce! Karleček, já nemám paměť, vole. Jde Koza, Míša Čížu. Zdar! A dobré ráno. Dobré ráno. On nevidí. Pojď, pan Michalčíš, a absolut vodka, pojďme na ty švédy, pičo. Držím vršek, ano. Tady máme džus, že? Čučo. Pojď, pane Michalčíš, ano. Pan Radim Stupka teď a já potom. Radim Stupka teď a já potom. A tady máte zapitek. Pojď, pan Radim Stupka, a Koza. Pojďme na... Prostě já mu věřím, Já taky. Jo, pane Karleček. Ano. Mám zamaný palec! Pojď, pane Kozen, pojď, pičo, chlastej! Pomožně, pojď sem! Chlastej! Ty vole! Pojď. Já psou, to je jemné, vole, plav to. Tak džus nebo vodka? To je vodka.